k dispozici pro ní a musí se ještě na ní několik věcí dodělat, takže uvidíte až 1. září. Původně už dneska neměla jet, ale díky vašemu zájmu tady jede. Je to izraelský tank Merkava MK1, když u těchto tanků se nedá přesně určit typ, protože se neustále modifikuje, takže je to takový hybrid mezi MK1 a MK2. Jeho hmotnost je 63 tun. Posádku tvoří 4 osoby, velitel, řidič, měřič, střelec a nabíječ dohromady. Tady může být 10 mužů vnitřní posádky. Je to takový speciální tank, má vepředu motor, speciální vahadla, že velice jednoduché zařízení proti střelám RPG. Používá se dodnes na těch nejmodernějších Merkava MK4, které jsou přísně tajné. V tomto tanku nezůstalo vůbec nic, je to zařízení stále utajované, takže i kanon je zavařen, nedá se automaticky otáčet věž. Když se koukáte takhle zezadu, tak v podstatě v zadní části je rozevíratelný pancíř nahoru a dolů, kudy ta posádka může vyskočit ven. V roce 1978 v Jeruzalémě na Den nezávislosti překvapil veřejnost a hlavně přidělence vojenské z ostatních států tím, že jako přehlídce přijel jeden tank uprostřed celého stadionu. Nikdo netuší, co se děje, se otevřel zadní prostor a vyběhlo 10 vojáků. V tu chvíli všichni na světě viděli, že je to jeden z nejlepších tanků na světě a když se překoná tou stavbou i posádku. To je 14.